hodně flowers. Dropnuli jsme tilty, tam mysleli, že jsme v chillu, ale pak se Štěpán rozhlíd, všude bylo hrozně lidu. Odešli jsme každej na kontě 20 kilů, viděli jsme všechno, ale tohle takovouhle bídu. Takovou bídu nezažil jsem ani v Lidlu, radši navštívím Bilu nebo pilu, dám si sekačku v housce a budu zas v klidu. Sekačka v housce z Bily nejlepší, sekana nejchutnější, taky nejlevnější, kterou seženeš, když máš hlad. More, tenhle track, to je smrad. Celý náš tým je loyal, my hrajeme Fortnite Battle Royale. Jo, my tady flyujem s gliderem, jo, já tady šutím se sniperem. Wow, jedu tady landing, jedu tady shooting, jedu tady všechny. Já stavím building 90 a jsem ready na čí, tak neskoušej mě přečí. Z mýho gameplaye nesmíš větší mý taktiky, jedeme piky, paštiky, z rutiky do rutiky a z roboty do roboty. Nemám rád roboty, mega industries kokoti, fakt to nechám